Ekologické centrum se z důvodu přestavby obchodního domu Maj na Radnici muselo přestěhovat. Nově sídlí na Palackého náměstí číslo 6 v budově městského úřadu. A kde přesně najdete dispečerky ekocentra? Občané nás mohou najít ve dvoře, v budově napravo, v prvním patře přímo nad kancelářím úřadu práce. Změnil se nějak provoz ekocentra? Provoz se nějak nezměnil, až na jednu malou drobnost. Rozšířili jsme naše návštěvní hodiny. Budete pořádat také nějaký seminář v Kralupech? V současné době organizujeme seminář k Mezinárodnímu roku udržitelné energie, a to o energii větrné. Kde proběhne a kdy? Seminář proběhne v průběhu dubna a bude se konat na městském úřadě v zasedací místnosti.